Dobrý den, já vás všichni zdravím. Vítejte u našeho webináře, který bude na téma 10 důvodů k online monitorování. Já jsem Lenka a dnes vás tímto webinářem budu provádět. Ještě předtím, než začneme, tak vám řeknu nějaké technické záležitosti. Webinář bude trvat přibližně 45 minut a potom si necháme čas asi tak 10 minut na dotazy, pokud nějaké budou. Klidně mi je sem pište během prezentace a po skončení si je zodpovíme. Takže, jak už jsem zmínila, moje jméno je Lenka Mařanová. Mám na starosti marketing a komunikaci v Sentivan, což je platforma na monitorování a naslouchání sociálních médií. A dneska se tady s vámi podělím o tipy a rady, proč a jak používat online monitorovací nástroj Sentivan, jaké jsou jeho benefity a jak může zlepšit online přítomnost vaší firmy. A ještě než začneme, tak bych jenom ráda zmínila, že online monitorování také vysvětlujeme často anglickými termíny, jako social monitoring, social media listening, social listening, online monitoring, online listening a tak dále. Takže to budu občas střídat, ale určitě mi budete všichni rozumět. Takže pojďme na to. Začneme tím, že si povíme něco o datech. Každý dneska mluví o obrovském množství dat, které nás obklopuje už docela dlouhou dobu a každým dnem je jich víc a víc. No a online svět, jak všichni víme, se mění rapidní rychlostí a je čím dál tím těžší držet krok s novými trendy a se vším, co se na internetu děje. Objevují se také zajímavé a vcelku děsivé statistiky. Takže například jenom za poslední 2 roky bylo vytvořeno 90% všech světových dat a tato rychlost neustále stoupá. A jaký to má dopad na online konverzace? Podívejte se například na online mínky, jak můžete vidět na tomhle grafu. Měsíc to měsíc se jejich počet zvyšuje a jen tak nepřestane. Tohle to je screenshot, který jsem udělala dneska ráno ze skvělé stránky internetlifestats.com a ukazuje se tu, jak obrovské množství lidí denně používá internet. A tohle to jsou data jenom za dnešek. Takže 3,7 miliardy lidí používalo internet. Vidíme tady 2 miliony postů na blozích. Vidíme tady 278 milionů tweetů, vidíme tady 28 milionů fotek, kterých bylo uploadovaných na Instagram. Takže opravdu obrovské množství a tyhle data už jsou v tenhle moment zastaralá. Takže co to všechno znamená pro značky? Více a více firem jednoduše trpí takzvaným FOMO. Pokud jste tenhle výraz nikdy neslyšeli, tak je to anglický výraz fear of missing out. Znamená to strach z toho, že o něco přicházíme. Je to strach z toho, že se kolem děje tolik věcí, zejména v online světě, že nemáme možnost ani kapacitu se vším držet krok. A je to naprosto přirozené, protože nemůžeme přece být všude a být ve všem v obraze. No a tudíž se firmy zapojují do konverzací méně a méně, ne proto, že by je to nezajímalo, ale proto, že jednoduše nemohou se vším držet krok. A to je právě ten moment, kdy přichází na scénu nástroj na monitorování sociálních sítí a internetu, který nám může zachytit a vyselektovat pro nás relevantní informace z toho obrovského množství dat. Já se s vámi teda teď podělím o 10 hlavních důvodů a typů pro použití nástroje na online listening. Ale nejdřív si řekneme, co to vlastně je ten online listening nebo social media listening. Je to služba založená na sledování a analyzování všech veřejně online publikovaných zmínek na jakékoliv téma. Toto monitorování zahrnuje sociální sítě, videoportály, blogy, diskuzní fóra, stránky na srovnávání cen. A takže jinými slovy, cokoliv lidé napíší na internetu, a veškeré tyto příspěvky a ty komentáře ostatních na tyto příspěvky mohou být monitorovány a sledovány tímto nástrojem a posléze zanalyzovány.
Takže pojďme na první důvod pro social monitoring. Je to audit image vaší značky. Udělat si audit značky s pomocí monitorování internetu je užitečné hlavně proto, že vám to dá přesné informace o tom, jaký pohled mají na vaši značku uživatelé internetu. A nejenže zjistíte, jaký mají názor, ale také, jestli se o vaší značce vlastně vůbec mluví. Existuje mnoho způsobů, jak aplikovat monitorování vaší značky. Můžete například zjistit, jaké je vaše umístění na trhu, jaké je povědomí o vaší značce nebo jaký lidé vnímají. A všechny tyto informace získané online monitoringem mohou mít opravdu velký vliv na vaši marketingovou strategii a mohou vám pomoci dělat rozhodnutí založená na datech. Takže jak můžeme použít social monitoring, abychom získali všechny tyto informace? První a nejjednodušší krok je podívat se na počet zmínek o vaší značce. Na tomto slajdu je příklad všem velice dobře známé značky iPhone. Graf nám zobrazuje zmínky o iPhone 7 a jak můžeme vidět, lidé se o iPhoneu zmiňují docela hodně. V první polovině tohoto roku byl tok konverzací celkem ustálený až na jednu výjimku, takže mezi březnem a dubnem je tady docela velká změna, takzvaný peak. A je to tahle ta vystouplá část, kdy zmínky vystřelily nahoru. No a proč tomu tak je? Jenom z tohohle grafu to nezjistíme. Takže my jsme zahloubali trošku více a zjistili jsme, že důvodem, proč konverzace kolem iPhone 7 tak razantně stouply, bylo to, že začátkem dubna spustil Samsung prodej svého Galaxy S8. Takže to je docela dobrý příklad, kde si můžeme všimnout, jak spolu odlišné značky korelují a mají vzájemně dopad na online diskuze. No a jak můžete vidět, social listening nám nepomáhá vidět změny pouze u chování našeho publika, ale také nám sděluje důvody, proč se změny v jeho chování dějí. Ale tento bod taky nestačí k tomu, abychom dostali takzvanou full picture, abychom získali celkovou perspektivu. Takže se podíváme dále. A tady máme další důležitý výsledek, na který bychom se měli zaměřit během monitorování internetu, a to je takzvaný sentiment. Sentiment konverzací neboli tón všech zmínek. Pojďme si vzít tady opět příklad iPhoneu. Jak vidíte, modrá barva reprezentuje neutrální tón zmínek, zelená pozitivní a červená negativní tón. A i když můžeme občas vidět významné změny a zvýšení v počtu zmínek, samotný sentiment se tolik nezměnil za tu samou dobu. No a to může pravděpodobně znamenat to, že spuštění prodeje Galaxy S8 způsobil srovnávání s iPhonem, ale v podstatě nezvládnul přetáhnout publikum na svou stranu. Takže fanoušci Apple prostě zůstali věrní Apple. Dalším bodem je vyvarování se krize image. Krize na sociálních sítích se dějí pořád a dít se vždycky budou. Určitě si všichni pokládáme stejné otázky, můžeme se krizi vyhnout, kdy se jedná o opravdovou krizi, jak s krizí naložíme. No a na tyto otázky neexistuje správná odpověď a není to pouze o vyhnutí se té určité krize, ale také o případném zastavení krize včas, nežli se ještě více rozšíří a zhorší. No a také je to o tom, kdy můžeme říct, že je krize dost velká na to, že potřebuje nebo nepotřebuje naši pozornost. Proto je monitorování online konverzací důležitější než kdykoliv předtím. Mít správný nástroj na to, abychom mohli identifikovat krizi, je klíčové a může nám pomoci se vyhnout velkým problémům. Jednou z věcí, kterou si musíme uvědomit, a myslím, že je to všeobecně známé, je to, že lidé všude na světě a hlavně na internetu prostě zbožňují špatné zprávy. Takže kdykoliv nějakou spatří, tak ji rozhodně nechají jen tak jít bez povšimnutí. Takže jak nám může social media monitoring pomoci zvládnout krizové situace?
Já vám teď ukážu pár příkladů, jak různé firmy naložily s nastalou krizí. Před pár lety vyvstal problém s používáním palmového oleje. Když se podíváme na dynamiku zmínek na tomto grafu, tak vidíme, že koncem roku 2015 zmínky na toto téma vystřelily prudce nahoru. A v podstatě během celého roku se o nich nepřestalo hovořit. Když jsem se podívala trochu detailněji na to, co se tam vlastně dělo, co se dělo na sociálních sítích koncem toho roku 2015, tak jsem zjistila, že tam bylo několik důvodů. Jedním z nich bylo to, že Jan Tuna natočil na toto téma pořad, který odvysílal stream a dále na tento problém upozorňoval Greenpeace, Aktuálně.cz a další portály. No a od té doby se lavina na tohle téma nezastavitelně spustila. Poškodilo samozřejmě spoustu značek zabývajících se výrobou potravin a jedno z nich bylo i Nestlé. Takže my se například Nestlé teď podíváme a podíváme se, jak vlastně s touhle nastalou krizovou situací na sociálních sítích naložili. Lidé si začali stěžovat na různé druhy produktů. Jednou skupinou byly maminky malých dětí, které zjistily, že palmový olej se přidává do spousty produktů pro děti, ať už se jedná o sladkosti či kojeneckou výživu. Dále si stěžovali lidé, kteří mají rádi třeba čokoládu a další produkty od Nestlé. No a tyto informace se samozřejmě začaly virálně šířit, tyhle ty všechny stížnosti, a vytvořil se kolem tohoto tématu obrovský boom. Jak můžeme vidět tady na grafu, předtím vlastně se o palmovém oleji nebo na tohleto téma se nikdo nezmiňoval a tady najednou to vystřelilo šíleným způsobem nahoru. Na tomto slajdu vidíme příklady zmínek lidí z různých zdrojů na internetu, kteří právě reagovali negativně na tento problém. No a Nestlé bylo samozřejmě nuceno nějakým způsobem jednat. Jak jsem zjistila, když jsem se podívala hlouběji do systému, tak Nestlé se s touto krizovou situací vypořádalo docela dobře. Trpělivě a hlavně s úctou k zákazníkovi odpovídali opravdu skoro na všechny připomínky. A dokonce i zřídili speciální sekci na svých stránkách, která vysvětluje použití palmového oleje ve svých výrobcích, kde si každý může zjistit více informací a poučit se o nejčastěji dotazovaných otázkách. Dalším příkladem zvládnutí krize na sociálních sítích je trošku starší příklad, ale jistě si ho každý pamatuje. Jedná se o emisní skandál, kterému čelil Volkswagen před pár lety, kdy sfalšoval výsledky měření emisí u svých vozů. No a není divu, že po odhalení téhle šokující zprávy internet zešílel a komentáře a spekulace na toto téma byly doslova všude a skoro nikdo si nemyslel, že tento skandál automobilka přežije. No každopádně způsob, kterým se Volkswagen rozhodl krizi vyřešit, je pravděpodobně zachránil. A co tedy za kroky učinili? Takže v první řadě nespanikařili. Nechali si docela dlouhou dobu na rozmyšlenou, jak tuhle situaci řešit. No a asi na týden se naprosto odmlčeli. Když se rozhodli o krizi promluvit, tak nejdříve vypustili prohlášení, že to, co se stalo, je obrovský mrzí a že by se chtěli všem omluvit. Druhá věc, kterou udělali, bylo to, že spustili speciální webovou stránku, kam každý mohl přijít a zjistit, jestli byli konkrétně oni nějakým způsobem postiženi těmito lživými daty. No a v neposlední řadě udělali všechno proto, aby vše mohli napravit. Takže tohle je skvělý příklad, jak efektivně identifikovat, analyzovat a zvládnout online krizi. A dneska už nejspíš tolik lidí o tomhle problému ani nemluví a Volkswagen si stále drží pozici jako jedna z nejpopulárnějších automobilek na světě. Dalším bodem je analýza konkurence. Žádná značka nemůže vytvořit pořádnou marketingovou strategii bez toho, aniž by měla skvělý přehled o konkurenci. S tím určitě budete všichni souhlasit. Je dobré předpokládat, že naše konkurence už ten přehled má.
No a to je další způsob, kdy se online monitoring může stát velice užitečným, jelikož pomáhá získat perspektivu a dozvědět se o rozsáhlých hrozbách na trhu, jak domácím, tak na tom zahraničním. Ukážeme si to na jednom příkladu, a to na prezidentských volbách ve Spojených státech. Analýza konkurence nemusí být vždy o značce, může to být také analýza o vašem share of voice, neboli měření popularity na internetu ve srovnání s něčím nebo s někým jiným. Může to být analýza konkurenční osoby ve vašem osobním brandingu, médiích nebo PR a tak dále. Takže nalevo vidíme koláčový graf z období před volbami, kde Hillary Clinton měla skoro polovinu share of voice, nebo tedy polovinu vlastně té popularity na internetu, protože se o ní hovořilo. Zatímco na pravém grafu vidíme, že od počátku tohoto roku 98% veškerých konverzací na internetu souvisí s Donaldem Trumpem. No a tohle porovnání je hodně zajímavé, jelikož ukazuje, jak rychle se může pozornost lidí změnit a přesunout se jiným směrem. A stejným způsobem můžeme postupovat, když provádíme analýzu naší značky vůči naší konkurenci. Jiný způsob analýzy konkurence si ukážeme opět na příkladu iPhone 7. Tady nalevo můžete vidět analýzu cílové skupiny rozdělenou podle pohlaví. Nahoře vidíme analýzu iPhone 7 a pod ním Samsung Galaxy. Všimněte si, že pokud sledujeme jenom tuhle statistiku, tak zjišťujeme, že publikum je docela vyvážené, takže nemůžeme vyvodit moc závěrů. Ale když se podíváme trošku hlouběji do top domén, kde probíhá nejvíce konverzací, tak můžeme vidět docela velké odlišnosti u obou značek. Například uživatelé iPhone 7 preferují ke komunikaci Twitter, jak vidíme tady na tom levém grafu. A zatímco fanoušci Samsung Galaxy jsou velmi aktivní na YouTube. Takže tato zjištění může značkám přinést hodně příležitostí k tomu, aby viděli, kde jsou jejich mezery a kde by mohli změnit strategii a přítomnost, aby si získali vlastně více pozornosti. Dalším bodem je objevování cílové skupiny. Je jasné, že náš spotřebitel by měl být pro nás vždycky číslo jedna. Cokoliv děláme, ať už je to design produktu, marketingová strategie a tak dále, vždycky přemýšlíme o tom, kdo je náš spotřebitel a snažíme se o něm najít co nejvíce užitečných informací. A opět social media monitoring nám s tím může pomoci. A nejedná se tu pouze o nalezení správných zmínek a o tom, co přesně lidé říkají, ale také o zjišťování demografických údajů a jiných měřítek, které nám mohou pomoci definovat tu cílovou skupinu. Takže když se vrátíme k našemu příkladu o iPhone 7 a palmovém oleji, můžeme vidět, že palmovým olejem se zabývaly z většiny ženy, jak vidíme na pravém grafu, zatímco mobilní telefony byly více diskutovány muži, jak vidíme tady na levém grafu. A tato data nám mohou naznačit, jak máme cílit naše konverzace, jakým tónem hovořit a podobně. Další věcí, kterou musíme zvážit, je to, na kterém kanále sociálních sítí budeme komunikovat, což nemusí být vždy jednoduché rozhodnutí. Toto je seznam nejpopulárnějších social media channels za rok 2017 a jak můžete vidět, je jich opravdu hodně. Ale který je teda pro konkrétně naší značku ten nejlepší? No, je to ten, na kterém se koncentruje nejvíce konverzací o nás. A přesně tam my musíme být přítomní. No a tu naši platformu, ten náš zdroj zjistíme jak jinak, než použitím nástroje na online monitoring. Analýzou zdroje zmínek zjistíme jasný přehled o tom, kde se naše publikum nachází. Pro srovnání jsme si vzali výstup z firmy Berry & Jerry's, jedná se o zmrzlinu.
určitě všichni známe, a opět graf s Donaldem Trumpem. Takže na levém grafu ohledně Berry & Jerry's zmrzliny vidíme, že skoro 90% všech konverzací se děje na platformách s fotkami a videí, zejména teda na Instagramu. To jednoduše znamená, že lidi mají rádi sdílení fotek, jak jedí zmrzlinu. No a pro značku jsou tyto informace velice, velice hodnotné. Na druhou stranu, konverzace o Donaldu Trumpovi jsou nejvíce diskutovány na Facebooku. Takže zjištěním cílové skupiny získáme informace o tom, kde je pro nás nejvýhodnější působit, co se týče sociálních sítí a jaké platformy můžeme ještě více rozvíjet. Dalším bodem je hýčkání cílové skupiny. Znalost našeho publika není všechno, je to jenom začátek. To, že publikum získáme, je jenom malá část úspěchu. A klíčem k úspěchu marketingu je potom si to publikum udržet. My si potřebujeme s naším publikem vytvořit vztah, hýčkat si ho a máme potom větší pravděpodobnost, že s námi zůstanou a třeba nás i doporučí známým. Klíčovou výhodou online monitoringu je udržování vztahů právě s naším publikem. Je nesmírně důležité, abychom jednali s našimi věrnými zákazníky jako se starým dobrým přítelem. Protože až nastane ten správný čas, tak oni k nám na oplátku budou taky loajální, jako my jsme byli k ním. Já vám teď tady ukážu pár příkladů, které demonstrují, jak může interakce a zapojení firmy způsobit virální šílenství. Na tomto obrázku vidíme Petra. A Petr miluje stejky z Morton's, což je newyorská restaurace. Takže na jeho cestě do New Yorku postnul na svém Twitteru pravděpodobně asi z legrace, jestli by mu nepřivezli jeho oblíbený steak. S tím je Morton's restauraci označil. No a co se nestalo? K jeho obrovskému překvapení, když přiletěl do New Yorku, zaměstnanci restaurace Morton's na něj čekali na letišti s čerstvě připraveným steakem. A to je právě skvělý příklad toho, jak může rychlá reakce značky rozvířit konverzace a tisíce sdílení. No a ve finále si Morton vlastně udělali i skvělou, skvělou reklamu. Takže po naučení, které si z tohohle příkladu můžeme vzít, je to, že musíme mít oči otevřené a mít na paměti, že ne všichni nás budou kontaktovat napřímo a že lidé vlastně o nás mluví a budou mluvit, ale ne zrovna třeba na naší fanpage. Prostě mluví o nás všude možně na internetu, na všech sociálních sítích a nemusí to postovat zrovna třeba k nám. A my bychom o tom měli vědět. Dalším krásným příkladem, jak důležité je být ve střehu, je případ, kdy jednoho nedělního odpoledne čerstvá maminka tweetla fotku svého novorozeněte se zprávou pro Hondu, kde jim vzkazuje, že zrovna porodila dcerku na zadní sedačce její Hondy Fit a že je tam teď proto velký nepořádek a jestli by mohla dostat zdarma nové auto. Ačkoliv to bylo taky očividně myšleno s humorem, byla tato zpráva retweetována více než 15 000krát a získala více než 27 000 lajků. No a zpráva se stala virální a matka novorozence měla spoustu podpory od ostatních lidí a fanoušků Hondy. A v pondělí odpoledne Honda reagovala a odepla, že gratulují holčičce a že by jí rádi pomohli. No a ačkoliv nakonec nedostala nové auto, zařídili alespoň vyčištění zdarma a výměnu zadní sedačky. Takže tady vidíme taky, co může jedna zpráva způsobit a že rychlá reakce značky si může udělat dobrou reklamu. No a z toho plyne, že si jednoduše musíme hýčkat naše publikum a ono na oplátku za nás odvede tu potřebnou práci. Tím, že vlastně udělají šum okolo naší značky a pomohou nám vybudovat pozitivní reputaci a image. A opravdu častokrát větší šum kolem značky vyvolávají spotřebitelé, nežli vlastně ta samotná značka. Každopádně není to jenom o hýčkání, ale také o penězích. Pokud zvýšíme zachování zákazníků o 2%, tak se to rovná snížení nákladů o 10%. Dalším důležitým bodem je dělat produkt ještě lepší.
My jako značka, jako marketéři máme často problémy zjistit, co si o nás lidé opravdu myslí. A jak to tak bývá v reálném životě, lidé, kteří o nás mluví, nám to neřeknou do očí. Řeknou to svým známým, řeknou to svým kamarádům, publikují to na různých fórech, ale nekontaktují nás napřímo, jak už jsem zmínila před chvilkou. Takže když pracujeme s nástrojem online monitoringu, pomůže nám to tyto konverzace identifikovat. Ne proto, abychom na ně odpovídali, ale abychom se z nich ponaučili a zjistili pro nás hodnotné informace. Každopádně odpovídat na ně můžeme taky. Ukážeme si nějaký příklad. Vrátím se k tématu zmrzlina. Takže my jsme si vzali klíčové slovo vanilková zmrzlina. A když si tuto frázi vyhledáme, najdeme obrovské číslo zmínek uživatelů o inspirujících nápadech na dezerty. No a co je lepším zdrojem informací pro značky, kavárny a restaurace, nežli tento content od lidí samotných? Můžeme získat nápady a inspiraci a vytvoříme tak skvělý produkt. Občas to ale funguje naopak. Jako příklad si uvedeme pokus o změnu loga společnosti Gap, který proběhl zhruba 7 let zpátky. Gap vytvořil nové logo, které můžete vidět na levé straně, ale negativní zpětná vazba na sociálních sítích byla tak obrovská, že Gap neměl jinou možnost, než se vrátit ke svému starému logu. A tohle je skvělý příklad toho, jak značka může přiznat, že rozhodnutí, které udělali, nebylo zrovna správné, poučili se ze své vlastní chyby a respektovali názor svého publika a tudíž to napravili. Dalším bodem je optimalizace času publikování. Je velice důležité mít dobré načasování. Všechno se zrychluje a i když samozřejmě nemůžeme být každou sekundu všude a mít o všem přehled, musíme si uvědomit, že lidé se stávají více a více netrpěliví a mají určitá očekávání, co se týče rychlosti naší odpovědi online. 85% uživatelů Facebooku očekává, že dostanou odpověď od značky, od firmy během 6 hodin a nezajímá je, jestli je noc nebo víkend nebo jestli jsou prázdniny. Prostě když mají problém nebo otázku, tak očekávají odpověď. Co se týče Twitteru, statistika je ještě horší. 64% spotřebitelů používajících Twitter očekávají odpověď do 1 hodiny. Takže vlastně máme hodinu na to promyslet si strategii a posléze reagovat na to, co uživatel zrovna potřebuje. A znova, online monitoring nám může být skvělým nástrojem k tomu, abychom odpověděli v reálném čase. Tento screenshot je opět z naší platformy Sentiment, je to o nás, o naší firmě Sentiment a jedná se o hodinový histogram neboli o grafovou analýzu zmínek v čase. Ukazuje nám to přesně časy, kdy je naše publikum nejvíce aktivní a to nám dává vlastně feedback o tom, kdy musíme být nejvíce ve střehu. Co se týče teda naší firmy, tak je to, jak vidíme, tady je to ve 13 hodin a ve 14 hodin. Dalším bodem, 8. bodem, je hledání influencerů. Najít a definovat influencera, který by mohl být nejvhodnějším pro naši značku, může být občas výzva. Ne každá celebrita může být vhodná konkrétně pro nás. Takže jak si vlastně můžeme zvolit tu správnou? Abychom se ujistili, že neuděláme chybu v kampani, kde využijeme influencera, musíme si být jistí, že zvolený influencer je ten nejlepší možný. Takže ho musíme vybrat. A při identifikaci správného influencera musíme zjistit několik základních elementů. A těmito elementy jsou dosah, relevance, zapojení, hodnota a autenticita. Co tím myslíme? Musíme se ujistit, že ta určitá osoba má ten správný dosah. Musí to však být relevantní pro naše publikum a někdy je lepší dostat někoho s menším počtem followerů, ale s lépe zaměřeným profilem, nežli do velké a drahé celebrity.
Dále musíme zjistit, jestli se publikum tohoto potenciálního influencera ve skutečnosti zapojuje do konverzací a celkově, jestli je aktivní na sociálních sítích tohoto člověka. Protože hodně influencerů vybudovalo svůj počet followerů velice rychle, ale jenom proto, že postují 20x, 30x denně, ale bez reálné hodnoty. No a při analýze influencera musíme zkontrolovat, jak často se zapojuje se svým publikem, jak na něj publikum reaguje a jakou přidanou hodnotu publiku poskytuje. V neposlední řadě je důležitá autenticita influencera. Musíme se ujistit, že náš vybraný ambasador se opravdu hodí k image naší značky a že je nenutíme k tomu, nebo že ho nenutíme k tomu, aby byl někým, kým není. Protože není nic horšího, než vytváření nějaké fakeové image, protože to může způsobit více škody nežli užitku. Lidé nejsou samozřejmě hloupí a poznají, když je něco uměle vytvořené nebo nepřirozené. Co se týče influencerů, tak já tady uvedu příklad úspěšné kampaně v České republice. Vodafone spustil v létě 2016 kampaň pod hashtagem Je to v tobě. A jelikož cílil na mladé lidi, vybral si influencery hlavně z řad této věkové kategorie, zejména teda youtuberů. No a byla to od nich trefa do černého. Jak vidíte tady v tabulce, bez kampaně měl dosah 2 miliony uživatelů a z kampaní 9 milionů uživatelů, kdy největší boom byl na Facebooku, Instagramu a YouTubeu. Dále to vidíme opět pár píků v dynamice zmínek, tady na tomto grafu. Já jsem trochu zahloubala a podívala se na zvýšení ve zmínkách v dubnu 2017, jak vidíme tady. A zjistila jsem, že důvodem, proč lidé začali hovořit na toto téma, byl livestream jednoho z ambasadorů Voxela, který ho vidíme tady na levém obrázku, který vygeneroval 180 tisíc zhlédnutí. Dalším bodem je budování autority značky. Budování naší autority není snadné. Musíme přesně vědět, co naše publikum potřebuje, co je zajímá a s čím rezonuje. Takže je potřeba vytvořit obsah, který je relevantní, publikovaný ve správnou dobu a má v nejlepším případě virální potenciál. Tady nám opět poslouží online monitoring. Protože pokud procházíme dostatečně pečlivě názory lidí publikované online a sledujeme aktuální situaci ve společnosti, tak můžeme předpovědět, co očekávat v příštím čtvrtletí nebo roce. No a dostaneme se tak přímo k relevantním informacím, budeme schopni dělat rozhodnutí vlastně na základě dat a získáme tím nápady na to, jaký content třeba můžeme vytvořit. No a tím vším vlastně budujeme svoje postavení na trhu. No a posledním bodem je prodávání skrz sociální sítě. Možná se ptáte, proč byste se měli snažit a dělat všechnu tu těžkou práci monitorování sociálních sítí. No ale odpověď je jasná. Social media nemůžou být ignorovány, protože integrace na sociálních sítích vám vydělá hodně peněz. Průzkum LinkedInu z roku 2016 ukazuje, že 90% nejlepších top obchodníků používá social media jako součást jejich obchodní strategie. Což znamená, že úspěšní prodejci sledují, co se děje online na sociálních sítích, oslovují potenciální prospekty a snaží se je skontaktovat napřímo a tím potom dosahují úspěšného prodeje. Na tomhle slajdu vám uvedu příklad, kde náhodný uživatel internetu napsal na svoji sociální síť, že potřebuje novou nabíječku na iPhone. No a Walmart, jelikož zřejmě používá monitorovací nástroj, na to rychle zareagoval a tím si tak vlastně zvýšil šanci na vlastní prodej. A není to pouze o individuálním prodeji. Statistika také ukazuje, že 84% manažerů na exekutivních pozicích používá social media předtím, než udělají důležitá rozhodnutí. Což znamená, že tito lidé hledají důkazy předtím, než učiní jakékoliv závěry a hledají informace kde jinde nežli online.
Takže když shrneme všechna tato fakta, o kterých jsem dnes mluvila, tak vidíme, že používat nástroj na online monitoring a investovat do něj ten čas a peníze za to rozhodně stojí a návratnost té investice může být opravdu obrovská v mnoha směrech. Takže to je ode mě všechno. Já doufám, že jste si prezentaci užili, že nebyla příliš dlouhá. A takže, jestli máte teda jakékoliv dotazy, tak je napište do sloupečku vlevo a my si teď dáme teda pár minut na jejich zodpovězení.